Na druhé přítově nastupuje Tom Staradej z Raslav a Lysian Ivan Vršovice. Oni se připraví. Kůzlu Ondřej Davr a Patotov Krištof z Raslav. Radku, má dlouhý kalhoty, tak... On už ani bachání. Bacha. Zase pouští tu ruku. Ještě jednou pustíš toho lokele, uvidíš doma, nedostaneš večeři. A držet. Musíš udržet tu ruku. Za sebou, hole. Na tatami číslo 2 zvítězil Radek Tomsa na 10 a tam ten zvítězeno. Nastupuje Kouso Ondřej Dable a zapadl Krištof Zrasa. Byla to dobrá investice. Koní se připraví Česný Jan Uleská a Milan